Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dnešního videa. Pojďte se mnou dneska podívat na to, jak si vyudit pár takových dobrot. No a pokud vás zajímají tady tyhle videa o tom, jak si třeba udělat právě nějakou domácí uzeninu, ať už je to tady nějaký bůček, nějaká kladenská pečeně, nebo nějaká ryba, nebo vás zajímají třeba videa o tom, jak co vytvářím v dílně, na zahradě, kolem domu, tak vás poprosím, dejte mě sem odběr, mě to samozřejmě moc pomůže, budu vám za to moc vděčný. Případně dejte i like a pokud můžete, tak zazdílejte mezi své známé, které by třeba tady tyhle videa mohly zajímat. Díky moc a jdeme pokračovat. Dneska budu vyrábět teda uzený vepřový česnekový bok, dále anglickou slaninu, uzená česneková vepřová žebra, kladenskou pečení a na závěr si uděláme uzeného lososa à la gravlax. Na ten samotný vepřový bok, anglickou slaninu a uzená žebra jsem zakoupil u řezníka celé 2 boky, které jsem si očistil, zbavil těch žeber, ty jsem si vyřízl, zařízl jsem si vlastně kompletně celý ty boky tak, aby se mně líbily, to znamená udělal jsem ořez to nepotřebné, to, co jsem vlastně chtěl zpracovat potom následně, tak jsem si odřezal, začistil od zbytků po bourání, to znamená nějaké kůstky, úlomky, prostě to, co tam zůstalo a co ve výsledném vlastně tom výrobku nechci. Tady už vidíte, jak jsem si odřezával ty žebra z toho druhého boku, začišťoval jsem si vlastně různé převisy a jak jsem říkal, takové ty věci, které tam prostě v tom výsledném výrobku nechci. Bylo to mnohem lepší, tím získáte právě můžete si udělat ty uzená žebra, můžete potom zpracovat ten zbytek do klobásek, dá se to v podstatě všechno zpracovat, nic nebo minimum se toho v podstatě vyhazuje. Je tam opravdu jenom minimální odpad. Tak a teďka už děláme teda ty uzené vepřové česnekové boky. Jak víte, ti, kteří mě sledují, tak ty boky dělám tím způsobem, že od oka nasolím ty jednotlivé díly, ty jednotlivé šrutky, tak prostě, aby byla dusitanová sůl, používám Pragandu, samozřejmě můžete použít i klasickou kuchyňskou sůl, ale je tady jedna podmínka, už jsem o tom mluvil několikrát, pokud nasolujete takhle od oka, je potřeba dodržet dobu naložení. To znamená, v tomto případě nakládám na 8 dnů, tyto kousky byly menší, takže byly v podstatě naložené jenom těch dnů 7 a samozřejmě potom použiju česnek. Česnek můžete použít čerstvý, já jsem v tomhle případě nesehnal kvalitní domácí česnek, kvalitní čerstvý česnek, tak jsem použil granulovaný, ničemu to nevadí, jenom toho granulovaného česneku se dává na ten jednotlivý bok tak zhruba něco kolem těch 5 až 7 gramů na 1 kilogram masa. V tomhle případě, jak to dělám všechno od oka, tak jsem v podstatě vzal ten granulovaný nebo sušený česnek, posypal, aby byl v podstatě všude a potom zavakuoval. Pokud teda neodvažujete ty jednotlivé kousky, tak a děláte to takovýmhle způsobem, opravdu musíte dodržet tu dobu toho naložení, jinak by to maso bylo potom moc slané. V dalším receptu nebo v další ukázce, když budu vyrábět tu anglickou slaninu, tak tam už vám ukážu ten postup, který je možná vhodnější pro začátečníky, kdy si vlastně vy odvážíte jednotlivé kousky toho masa, zjistíte, kolik váží a podle toho odvážíte i tu sůl, případně i ten česnek. Tak, používám klasickou vakuovačku, domácí. Tady jsem si to jenom z důvodu úspory místa, tak jsem si to vlastně ty jednotlivé kousky dal po 2 do toho sáčku. Otřel jsem si ten lem na sáčku a zavakuoval. Pokud chcete mít větší jistotu a ta vakuovačka to neumožňuje, stejně jako ta moje, tak udělejte ještě druhý svár. To znamená, odsajete nebo zavakujete, odsajete ten přebytečný vzduch, on se ten sáček svaří, potom ho posunete o kousíček dál, třeba o 0,5 cm až 1 cm a znova zavaříte, abyste měli jistotu, že opravdu se tam nedostane ten vzduch.
Tak a teď jdu naložit to maso na výrobu té anglické slaniny. Tady už vidíte, že jednotlivé kusy toho masa, toho boku odvažují. Je to z toho důvodu, že pro nakládání vám chci ukázat ještě tu druhou metodu, která je možná jednodušší v tom smyslu, že se nedá nic splést a maso přesolit. Jednotlivé kusy si odvážím a zjistím, kolik váží. Podle toho upravím množství soli na 1 kg. To znamená v poměru 20 gramů soli na 1 kg masa si odvážím buď teda klasickou sůl, anebo tu dusitanovou solící směs. Já používám Pragandu, která obsahuje 0,3% dusitanu sodného. Je to z bezpečnostních důvodů, samozřejmě z důvodu toho vakuování a nakládání masa. Tak použiju samozřejmě ještě ten česnek. Česnek můžete použít buď čerstvý, v tom případě použijete 20 gramů na 1 kg masa, anebo 7 gramů česneku sušeného nebo granulovaného. Tak stejný způsob v podstatě naložím, obalím v té soli, směsi soli a česneku a zavakuji. Taky pokud chcete mít jistotu toho, že je maso dobře zavakuované, pokud to neumožňuje ta vakuovačka, tak zavaříte v podstatě na 2krát. Je to zase jenom z toho důvodu, abyste měli jistotu. No a teďka ty uzená žebra vepřová. Tady v podstatě si taky odvažuji to po 2 kusech, protože je budu potom ve 2 kusech vakuovat. Je to z toho důvodu, protože samozřejmě je to v jednom sáčku. Podle toho i samozřejmě upravuji to množství té soli. Nakládám úplně stejně, jako kdyby to bylo jedno maso, to znamená 20 gramů soli, té dusitanové soli na 1 kg i včetně kostí. Co se týče česneku, tam už záleží na vaší chuti, těch 5 až 7 gramů je úplně dostačující, pokud je to ten sušený česnek, a v případě toho čerstvého česneku zase záleží na vaší chuti, klidně těch 10 až maximálně 20 gramů na 1 kilo. Zasolím, pořádně je potřeba u všech těch kusů masa, ať už to byl ten bok, nebo se dělala ta anglická, nebo cokoliv nakládáte takhle na sucho potom do vakua, je potřeba tu sůl do toho masa v podstatě vmasírovat, jako kdyby vtlačit. Tady jsem udělal chybu, o které budu mluvit potom na závěr, a to je ta, že tady na vnitřní straně těch žeber je taková blána, která se dá sundat. Je to z toho důvodu, že potom lépe se to konzumuje. Samozřejmě pokud je budete ovařovat, budete dělat z toho polévku, ničemu to nevadí, ale je lepší strhnout. Strhává se to normálně příborovým nožem, když zajedete si nad to žebro a tu blánu jako kdyby opravdu celou strhnete. Už jsem to myslím, že v nějakých videích ukazoval, klidně se podívejte na starší videa, případně vám můžu někdy ukázat. Tak zase zavakuju úplně stejným způsobem a máme hotovo. Tak a teďka ta kladenská pečeně. V podstatě základem je vepřová pečeně nebo vepřové karé. Když jsem zakoupil u řezníka 2 krásné takovéhle šály. Jednotlivé kusy jsem si zvážil, jenom z toho důvodu, abych věděl potom, na jak velké kusy mám to naporcovat. Vyšlo mě to pěkně na 4 kilové kousky a 2 půlkilové kousky, takže to bylo úplně ideální. S tím, že jsem si zase maso očistil, aby tam zbytečně z něho moc nic netrčelo. Dá se zpracovat na klobásky, do čehokoliv jiného. Naporcoval na jednotlivé kilové kusy a 2 teda ty menší, zhruba půlkilové kousky. U té kladenské pečeně budeme nakládat do láku nástřikem, to znamená, budete potřebovat si připravit na 1 kg masa 100 až 150 ml převařené, ale pozor, chladné vody, potom 20 gramů dusitanové soli nebo klasické soli, záleží na vás, a 5 gramů sušeného česneku. Já jsem to tady dělal v podstatě, ten nástřik jsem si dělal, ten lák jsem si dělal naráz. To znamená, mám v tom hrnci vodu převařenou, ale chladnou. Potom jsem si odvážil na množství toho masa tu sůl dusitanovou a přidal jsem tam ten granulovaný česnek. Následně rozmícháte, opravdu pečlivě rozmíchejte. V případě, že budete používat ten klasický nebo ten čerstvý česnek, tak opravdu doporučuji, aby byl velmi dobře rozmačkaný nebo rozdrcený. Je to z toho důvodu, že ten nástřik se bude dělat marinovací jehlou, takže potřebujete dostat ten česnek vlastně dovnitř do toho masa.
Tentokrát budu zase používat sáčky a jak uvidíte, bude tam takový trošičku trik, pokud vaše vakuovačka neumí vakuování za mokra, tak vám ukážu, jak se toho dá docílit. Nakládat celkově všechny tyhle masa budeme na týden, takže to není nic složitýho, opravdu nakládá se to všechno zaráz. A jak vidíte, v podstatě naberu do té stříkačky ten lák a vlastně namarinuji. Ten zbytek, který mě zůstane v té misce, tak i do toho sáčku také naleju. A jak jsem říkal, i vzhledem k tomu, že ta vakuovačka neumí vakuovat za mokra, tak vám ukážu s tím takovej trik. Takže zbytek jsem tam nalil, protože to samozřejmě na váhu toho masa patří. Dobře upravím, protože se musí dát tak jako bokem a opravdu se sledovat ta hladina nebo ten lák, aby se nedostal do té vakuovačky. Tak teďka ještě vidíte teda znova ten nástřih, samozřejmě vždycky jsem to dělal u všech kusů toho masa, snažit se co nejvíc toho láku dostat do toho masa. A jak jsem říkal, na 1 kilo postačuje těch 100 až 150 ml toho samotného láku. Tak opravdu ze všech stran snažím se co nejvíc. Ano, ono něco vyteče, ale potom se to samozřejmě k tomu masu dá do toho sáčku. Tak, zase to tam vložím to maso a zbytek tam naleju. Tak a teďka už ten trik, v podstatě ono to neumí vakuovat za mokra, takže já dám odsávání s vakuováním a ve chvíli, kdy už vidím, že ta hladina se blíží k místu toho sváru, tak to teďka rychle přepnu. Dívejte, vypl jsem a dal jsem svařování. Tím se mě ten sáček svaří, uzavře se, zůstane to uzavřený, není to úplně dokonale ocáté, ale pro tu potřebu, kterou vlastně my máme tady na to nakládání toho masa, kdy to bude naloženo jenom ten 1 týden, tak bez problému to stačí. Udělám 2 sváry a tím mám hotovo. Nemusíte se bát, že by se s tím za týden v lednici něco stalo. Opravdu pokud použijete tu dusitanovou solící směs, tu pragandu, tak bez problému. Jenom u té pragandy doporučuji používat s obsahem dusitanu sodného maximálně 0,3%, víc už raději ne. Tak a je hotovo. V tuhle chvíli mám všechno maso připravené, teď to jenom vložím do lednice při 4 stupních Celsia, to tam nechávám v té lednici 7 až 8 dnů, je to odzkoušený, takže tady v tom žádný problém nebude, pokud to máte dobře zavakuovaný, nic se nestane. V případě, že se vám tam objeví u toho masa malinkaté nějaké bublinky, případně nějaká šťáva, nic se neděje, je to normální proces. Ten sáček se nesmí jenom nafouknout. A vidíte, že i ty kusy, kde je ten nálev, kde je ten lák, tak jsou v pořádku. Po 7 dnech jsem vyndal to maso z lednice, nechal jsem ho při pokojové teplotě ohřívat, tak aby se mě dokonale prohřálo a vyndal jsem si z těch sáčků ty vepřové boky a tu vepřovou pečení. Dokonale jsem si je umyl, opravdu dokonale si je umejte, ať tam nemáte zbytky té soli nebo zbytky toho česneku. Potom následně ještě uvidíte, že je budu osušovat. Takže vytáhl jsem si ty boky a tu samotnou vepřovou pečení. Vidíte, že ta dopadla úplně v pohodě, takže ji akorát výjmu, důkladně omiju a potom osuším. Tu anglickou slaninu, nebo ty boky na tu anglickou slaninu, ty žebra, tak ty jsem si nechal zatím v těch sáčcích, protože ty se budou ovařovat. Za chviličku vám to ukážu. Tak. A jak jsem říkal, bylo potřeba ho teda osušit. Použil jsem papírovou utěrku, maso jsem si takhle osušil, pak ho samozřejmě ještě budu dávat do udírny, až bude zavěšené na háčcích, tak půjde do udírny, kde bude osychat zhruba tak půl hodinky při nějakých 40 stupních Celsia. V tuto chvíli už mám udírnu zapnutou, kterou vyhřívám na nějakých těch 40 až těch 45 stupňů Celsia, kde bude to maso dosychat. Zavěsím na háky a připravím si to k vložení do té udírny. Takhle osuším vlastně veškeré ty kusy, jak tu vepřovou pečení, tak i ty boky, tak abych se zbavil přebytečné vody. Maso musí jít do udírny suché a zbavené vlastně zbytku té soli a toho česneku. Jak jsem říkal, tak ta udírna je teďka vyhřívaná na nějakých zhruba 40 až 45 stupňů Celsia. Mám nachystané ty masa na hácích
a zavěsím je nebo vložím je do té udírny. Samozřejmě udírna by měla být i před samým jakýmkoliv uzením zbavená přebytečné vlhkosti, takže doporučím tu udírnu si vždycky zapnout na nějakou hodinku předtím a nechat ji vyschnout, pokud ji třeba nějakou chvilku nepoužíváte. No a je důležité rozvěsit masa tak, aby se jednotlivé kusy nedotýkaly. A necháme teda při těch 40 až 45 stupních dosychat, aby to maso bylo opravdu dokonale suché, než zapneme generátor studeného kouře. Umístil jsem si do největšího masa sondu teplotní z teploměru, tak abych věděl, co se v mase odehrává a měl nějakou představu, jak dlouho ještě vlastně uzení bude trvat. Mezitím, co se mi maso osychalo, tak jsem si nachystal hrnec, do kterého jsem vložil ty vepřové boky na tu anglickou slaninu a zároveň ty žebra. Vložil jsem je tam v těch sáčcích, tak abych je vlastně ovařil. Ovařování probíhá při 90 stupních zhruba 1 hodinu. Samozřejmě počítáno až od doby, kdy tam těch 90 stupňů je. Takže zhruba hodinku při těch 90 stupních. Ty masa nám dokonale mezi tím oschla. Zvýšil jsem teplotu v udírně na 75 stupňů Celsia, to je teplota, při které budeme udít. Zapl jsem si generátor studeného kouře, zvýšil jsem otáčky, zásobník jsem naplnil bukovou štěpkou až povrch. Doporučuji to vždycky to zasypat až nahoru. Používám k tomu hrneček. Pak samozřejmě zapálíte, necháte chviličku rozhořet a ty otáčky toho ventilátoru snížíte. Je to z toho důvodu, aby vám opravdu dobře ta štěpka v té spodní části toho generátoru začala hořet. Tak zapálím tu štěpku, nechám chvíli rozhořet a potom snížím otáčky toho ventilátoru tak, aby toho kouře v té udírně nebylo mnoho. Pokud by ho tam bylo mnoho, mohlo by se vám maso zbytečně znehodnotit. Takže upravím podle toho, jak potřebuji, jak jsem zvyklý, jak to mám vyzkoušený. Protože jsem si nebyl jistý funkčností toho teploměru, té sondy, tak jsem použil ještě druhý teploměr a opravdu se mě ukázalo, že ty teploměry, které vlastním, tak nejsou úplně dobré a mají tam měří rozdílné teploty. Takže to do budoucna musím zase vychytat. Mám už objednaný nějaký teploměry nový, ale bude to možná na samostatné video. Tak po uplynutí té hodiny jsem si to ovařené maso vytáhl i s těmi sáčky. Změřil jsem si nejprve teplotu, jestli uvnitř toho masa je 72 stupňů. Vždycky to tam po té hodince mám odzkoušený, že po té 1 hodině tam uvnitř těch 72 stupňů je. Takže jsem si akorát změřil tu výslednou teplotu, sáčky jsem si vyndal. Bohužel už to tady natočené nemám, ale ty sáčky jsem si donesl stejně jako když bylo to maso syrové v případě toho boku nebo té vepřové pečeně jsem si donesl domů. Vyndal jsem je z těch sáčků, dokonale jsem je omyl a na tu anglickou slaninu budu používat tekutý karamel neboli kuler. Budu ho nanášet potravinářskou štětkou. Ještě je dobré před tím nanášením si ty jednotlivé kusy zase osušit, nemusíte extrémně dokonale, ale jenom tak, abyste se zbavili přebytečné vody. Takže osuším, co to jde a nanesu ten karamel. Co se týče toho karamelu, tak ten, který já používám, tak se dá použít ihned, nemusíte ho ředit, ale některé ty karamely, které se dají koupit, tak mají na sobě napsané nějaké dávkování, případně informace o tom, že se mají rozředit, případně použít ještě olej. Opravdu každý ten karamel může být jiný. Ten, co mám já, už je nachystaný rovnou k použití a stačí opravdu nalít trošičku, použít tu štětku nebo samozřejmě i nabíračku, můžete jakkoliv, ale nemusíte to máčet, ať si ho zbytečně moc nespotřebujete. Jenom ještě upozorním, co se týče nanášení toho karamelu, tak pokud se vám dostane na ruce, tak bez problému ho normálně smijete teplou vodou, ale v případě, že se vám to dostane někam na oblečení, už je to trošku horší a nejhorší je, když se vám to dostane někde na zdi, to už z toho prostě jen tak nedostanete. Takže nanesete, necháte chviličku zaschnout a potom vlastně vložíme do té udírny. Tak a vložím si do udírny. Nejdřív jsem tam dával ty ovařená žebra a následně tu budoucí anglickou slaninu, zase stejným způsobem, aby se mě jednotlivé kusy nedotkly.
Co se týče té anglické slaniny a žeber, tak budeme udit teda 4 hodiny. Co se týče té kladenské pečeně, tam to vychází na nějakých zhruba 6 až 7 hodin a u toho bučku je to hodin 8. Tak a nastal čas po těch 4 hodinách uzení té anglické slaniny ji vyndat a vyzkoušet. Nemusíte se obávat, ten karamel už nijak extrémně moc nešpiní, opravdu je dobře zaschlý a vzhledem tomu, že ta anglická slanina byla předvařená, tak je i měkká ta kůže. Tak a jdeme vyzkoušet. Takže anglická. No, dobrá, tak akorát slaná, česneková taky akorát, ta se povedla. No a protože už uplynula i doba pro vyndání té kladenské pečeně, ta vnitřní teplota na tu kladenskou pečení je nějakých zhruba 65 stupňů, když bude 68, tak ničemu nevadí. Tak a uvidíte, že je krásně šťavnatá, opravdu ta se krásně povedla. Vidíte, že to je radost pohledět. Samozřejmě všechny ty masa doporučím hodnotit po zhruba nějakým jednom až 2 dnech, kdy ty procesy teplotní zpracování ustane a potom samozřejmě se ty chutě ještě více rozloží a jsou mnohem lepší. Ale kdo by přece tomu jenom odolal. To je boží. Šťavnatý. Hodně česnekový. Úplně z toho ta šťáva kape. Super. Až vychládne, tak bude delikátní. Když teďka přemýšlím, tak udělal jsem jednu chybu s těma žebrama, ale to bylo jenom v rámci rychlosti. Doporučuji tady tu vrchní nebo vnitřní blánu vlastně odříznout. Stačí vzít příborový nůž, zanoříte ji vlastně pod tu blánu a strhnete ji kompletně. Potom to bude samozřejmě mnohem lepší, ale i tak si myslím, že budou ty žebra super. Tak a ještě ty žebírka, ty jsou opravdu nádherný, vypadají moc pěkně. Tak nařízneme a ochutnáme. Nemusíte mít strach, když to budete nakládat, že to je z kostí, nic se tomu opravdu při tomhle způsobu naložení nestane. Tak a žebírko. Bylo by lepší bez té blanky, ale i tak dobrota. Super. Tak a máme 8 hodin od začátku uzení, kdy tam máme ty vepřové česnekové boky, takže si je my vyndáme. Jak vidíte, to maso se trošičku protáhlo, ale ničemu to samozřejmě nevadí. Takže vyndáme, nakrojíme a ochutnáme. Tady v případě toho, kdy ten buček není ovařený, tak ta kůže je samozřejmě trošičku tuší, takže ta se jíst nedá, ta je potřeba odříznout. Ale u té anglické slaniny ta kůže se jíst dá. Dobré. Ta kůže, jak byla u té anglické povařená, tak se dá.
Tady je samozřejmě tvrdší. Ale jo. Teplej buček. Co vám mám povídat? Jo, dobrý. Tak a jako největší delikatesa na závěr bude to uzený losos à la gravlax. To znamená, budeme lososa nakládat na 12 až 36 hodin. Já doporučuji zhruba těch 24 hodin ho mít naloženého. Uděláme si vlastně směs na naložení, kdy se skládá z 50% cukru a 50% kuchyňské soli. Nepoužíváme dusitanovou sůl, tady použijeme právě tu kuchyňskou, protože to naložení bude opravdu jenom na krátkou dobu. Jak říkám, 50% na 50%, já tady na to množství jsem udělal celkem 600 gramů celé té směsi, to znamená 300 gramů cukru, 300 gramů soli. Vezmu si takový nerezový plech, tam si dám folii, vysypu trošku té směsi, můžete dávat dolů, nemusíte, ono to trošičku lépe podpoří to samotné naložení a potom si tam vlastně nachystám jednotlivé ty kusy toho lososa. Tu ocasní část a břišní část, pokud se mně nelíbí, tak ji odříznu, použiju ji potom, uděláme si z toho nějaký tataráček nebo prostě nějak si to opečeme na pánvi, takže se určitě nic nevyhazuje a zbytkem soli nebo té směsi zasypeme. Tak, aby to bylo opravdu všude. A dáme do lednice na těch 12 až 36 hodin. Já doporučuji těch 24 hodin, mám vyzkoušených úplně bez problému, ale i při 12 hodinách to funguje. Záleží samozřejmě, jak moc chcete mít maso slané, případně upravte ten poměr, kdy dáte třeba 60% cukru a 40% soli. Tak vidíte a vložím do lednice zase při 4 stupních na tu dobu. Druhý den, nebo v mém případě druhý den, pokud jsem to měl naložené na 24 hodin, tak sleju vlastně vodu, jednotlivé kusy omývám ve studené vodě, protože budeme udít při nízké teplotě zhruba od 20 do 25 stupňů studeným kouřem. Opravdu doporučuji zbavit se zbytků té soli a toho cukru. Potom následně budeme jednotlivé kusy ještě dosušovat. Osušíme normálně zase tou papírovou utěrkou kuchyňskou. A nemusíte se bát, ty kusy budou takové tuší oproti tomu čerstvému lososu. To je samozřejmě tím, že se zbavili přebytečné vody a ono se to ještě zvýrazní trošičku při tom uzení. Tak dobře osušíme a budeme vložit do udírny. Udírna není jak extrémně vyhřátá, má opravdu těch maximálně 25 stupňů. Použil jsem tady ten nerezový tahokov, aby se mě ty jednotlivé kousky neprohly. Naskládám, nechám třeba půl hodinky dosychat, dosypu štěpku do zásobníků a zapálím. A jak jsem říkal, udit budeme při teplotě 20 až 25 stupňů. Ten generátor doporučím zapnout zhruba třeba půl hodinky až potom, co ty jednotlivé kusy zase doschnou. Tak zapneme ten generátor nebo zapálíme generátor a vidíte zase to množství toho kouře. V tomto případě já na udírně používám i komín, tak aby mě opravdu lépe odcházel ten kouř z té udírny. Protože není úplně správný pravidlo, čím víc kouře, tím to bude lepší. Opravdu je potřeba to mít v oku a trošičku to zregulovat. Tak tady vidíte zhruba po 2 hodinkách toho uzení, jak ten losos se krásně lépe zbarvuje. Opravdu nádherná barva. A udíme zhruba ty 4 až 5 hodin. V mém případě jsem udil 5 hodin, mám to tak radši, ale samozřejmě ty 4 hodinky by stačily taky. Tak a po těch 5 hodinách vyndám z udírny, no a nezbyde nic jiného, než nakrojit a ochutnat. Opravdu je to delikatesa, kterou buď ať už si uděláte nějaký sendvič, nějaký snack, i samotný se to dá jíst, nebo do sushi, doporučuji fakt všem. Je to opravdu lahoda. Tak, takhle to vypadá po vyuzení, nádhera, prostě tak, jak to má být. Tak a teď nakrojíme a ochutnáme.
Samozřejmě lepší je počkat nějakou chviličku, tak den, dva, ale já to nevydržím. Tak, takhle krásně to vypadá. Super, už se těším. Tak a ochutnáme. Super. Jako máslíčko. Tak akorát slaný. Výborný. Určitě doporučuji. Dobrota. Po vyuzení zhruba po nějakých 3-4 dnech jsem si některé kusy vlastně toho vyuzeného masa nakrájel na nařezáku, naporcoval jsem si je zhruba na nějakých 200-300 gramů takové balíčky a jednotlivě zavakuoval, případně některé kusy zavakuuji celé a uschovám potom na příští spotřebu. Ještě tady mám pro vás ochutnávku po několika dnech nařezu. Mám tady tu kladenskou pečení, nařezal jsem ji na nářezáku, krásně na tenko, prostě ideální. Luxusní delikatesa. Samozřejmě stejně tak i ta anglická slanina. Super. Ten bůček se mi trošku protáhl, takže ty plátky na tom nejsou úplně ideální, jsou fakt jako malinkatý, ale nic to chutí jako nevadí. To je perfektní. Samozřejmě žebírka, tak ze žebírek bude výborný vývar, určitě se to obere, takže to taky doporučuji. Prostě nevyhazovat, nezbavovat se toho, ale udělat si z toho nějakou dobrotu. No a na finále se dělal ten uzený losos à la Gravlax, takže to je opravdu delikatesa, jemný masíčko, výborný, můžu jenom vřele doporučit. No a jak jste viděli, tak nebylo to nic složitýho, opravdu to uzení je jednoduchá věc, i včetně toho nakládání, nejsou to nějaké složité výrobky, vřele můžu doporučit, všem, kdo mají udírnu nebo se ji chystají stavět, tak hlavně držím palce do začátku a mějte se hezky, já se s vámi rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z udírny nebo u kteréhokoliv jiného. Ještě jednou říkám, mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu, moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.